Tento muž se jmenoval Rudolf II. Chceme vás pozvat na cestu po jeho Praze. Podle mnohých nezaměnitelnou atmosféru tohoto krásného, inspirujícího, ale i temného, drtivého a melancholického města založilo právě těch 30 let, kdy z Pražského hradu vládl Rudolf II. Velké části Evropy. Není přesně známo, proč se nakonec Rudolf II. Rozhodl přenést své sídelní město do Prahy. Těch důvodů asi bylo víc. Co nejdál od tureckého nebezpečí, co nejdál od příbuzných, se kterými neměl dobré vztahy. Praha byla daleko čilejším městem než Vídeň. Navíc měla lepší spojení se světem. Rudolf jistě ocenil i polohu hradu. Palác nad městem dával pocit majestátu, a přitom do ulic bylo velmi blízko. Praha za Rudolfa II. Měla kolem 60 tisíc obyvatel a 3 300 domů. Patřila k nejlidnatějším městům Evropy. I když nedorostla Paříže, za její velikostí zůstaly Londýn, Vídeň, Norimberg i Kolín nad Rýnem. Ať se podíváte kterýmkoliv směrem, všude jsou stopy doby Rudolfa II. V Praze se v té době hodně stavělo. Vždyť město bylo centrem politiky, vědy, kultury i obchodu. Stavělo se všude. Dole v podhradí i nahoře v prostředí císařského dvora. Naši procházku začneme u východní brány hradu, kterou postavil roku 1570 již Rudolfův otec Maximilian II. Rudolf II. Nechal vydláždit a vyčistit příjezdovou ulici. Jmenuje se Jiřská. Rovnoběžně s ní vede snad nejslavnější pražská ulice Zlatá ulička. I když snad zde kdysi bydleli zlatníci, jejich domy byly strženy roku 1591. Roku 1597 Rudolf II. Zde povolil svým 24 hradním střelcům postavit v obloucích hradby malé domky. I když původní ráz uličky během staletí narušily různé přístavby, podařilo se jí vrátit do původního stavu. Ale to už jsme se vrátili do Jiřské ulice, kde na jejím konci, nedaleko císařova paláce, stojí renesanční, bývalý Rožmberský palác. Je to velkoryse postavená budova s arkádami. Roku 1600 palác výměnou získal Rudolf II., který zde nechal vybudovat ve výšce prvního patra dřevěnou chodbu vedoucí do pokojů. Těsně vedle bývalého Rožmberského paláce stojí kostel všech svatých. Postavil ho roku 1370 Petr Parléř. Kostel ale později vyhořel a byl obnoven až roku 1580 na náklady Rudolfovy nejoblíbenější sestry, snad Rudolfova nejbližšího člověka, královny Alžběty, v době po francouzském králi Karlu IX. Kostel byl při přestavbě natolik rozšířen, že doslova přiléhá až k Vladislavskému sálu. I když v kostele vidíme stopy gotiky v každém pohledu, stavitelé se snažili stavbě dát vzdušný, renesanční charakter. Právě tento portál ve Vladislavském sále byl postaven roku 1598, aby prolomil a spojil sál s kostelem všech svatých. Vladislavský sál, největší v Praze. Konaly se zde turnaje, probíhala tady korunovační hostina Rudolfa II. Ve všední dny zde byly stánky s luxusním zbožím pro bohaté zájemce. Zasedací síň sněmovny.
V roce 1541 byla zcela zničena požárem. Obnovena až po 100 letech. Architekt Bonifác Wolmuth tehdy prosadil již nemoderní žebrovou klenbu, která ale nejlépe zapadá do prostředí. Vpravo od trůnu stojí renesanční tribuna nejvyššího písaře Království českého ze 70. let 16. století. Konečně chrám svatého Víta. Jeho nejvýznamnější část byla postavena již za Karla IV. Ještě za Rudolfova dědečka Ferdinanda I. byla dokončena renesanční helmice na hlavní věži. 18-tunový zvon Zikmund, ukrytý za zlacenou mříží, odlil roku 1549 zvonař Tomáš Jaroš. Roku 1588 objednal Rudolf II. Tři zvony další. Navíc roku 1590 byly pro věž Polaby a Vltavě přivezeny z Magdeburku krásné hodiny. I toto královské mauzoleum má pohnutou historii. Objednal ho již Ferdinand I. pro sebe a svoji manželku u nizozemského sochaře Alexandra Kolina, žijícího v Innsbrucku. Hranolová tumba je z bílého rakouského mramoru. Náhrobek byl na příkaz Rudolfa II. Ještě rozšířen o místo pro Maximiliána II. Rudolf navíc přikázal stěny náhrobku vyzdobit medailony českých králů a královen. I tímto způsobem chtěl zařadit svůj rod do zákonitého sledu českých panovníků. U nohou jakoby ležících, odpočívajících postav stojí nádherná figura vzkříšeného Ježíše Krista. V královské hrobce je na čestném místě umístěna jediná původní cínová rakev. Leží v ní Rudolf II. Je z roku 1612. Byl to v té době nejmodernější způsob pohřbívání. Rozšířil se do Čech ze západní Evropy. Rakev je zdobena 6 sedícími anděli na víku a na bocích sérií malovaných znaků Rudolfových zemí. V samotném chrámu zanechala doba Rudolfa II. Řadu pozoruhodných památek. Náhrobek nejvyššího podkoního Otávia Spinoli je z roku 1562. Pár metrů odtud visí jediný pražský obraz kdysi slavného dvorního malíře Giulio Licinia Pieta z Anděli. Ve Schwarzenberské kapli visí zase tento obraz, namalovaný v dílně nejvýznamnějšího rudolfínského malíře Bartolomea Sprangera. Z desítek renesančních náhrobků stojí za pozornost tento mramorový sarkofág Vratislava z Pernštejna. Je umístěn v takzvané arcibiskupské, kdysi pernštejnské kapli chrámu svatého Víta. Náhrobek byl vytvořen roku 1583. Závěrem návštěvy chrámu svatého Víta lze tedy říci, že i doba Rudolfa II. Přispěla k výstavbě a výzdobě katedrály víc než důstojně. Pojďme na další místa. Jižní zahrady Pražského hradu. Stavby, které zde postavil Rudolf II., se bohužel nezachovaly. Byly to letohrádek v podobě věže, slavná císařova voliéra a jeho soukromá lázeň. Za to zde stojí jediná stavba Rudolfova bratra a následníka, Matyášův pavilon z roku 1617. Drobná stavba s měděnou střechou skrývá poklad uvnitř. Tím pokladem je původní malovaný strop se znaky všech zemí Matyášovy říše. Tady někde, v takzvaném Ludvíkově křídle, měl Rudolf II. Svůj první byt. Tady v nejvyšším patře sídlila za Rudolfa II. Říšská dvorská rada. Tady, z prvního patra budovy, byli roku 1618 vyhozeni místodržící. A
A to jsme již ve středním paláci, který za Rudolfa II. Spojil severní a jižní část hradu. Tak vznikly dvě patra chodeb, kde císař umístil část svých sbírek, především obrazy. Zajímavé je, že podle dobových zvyklostí obrazy nevisely na stěnách, ale byly o ně opřeny. V bezprostřední blízkosti spojovací chodby je jediná dochovaná, nezměněná místnost hradu Rudolfa II. Tady měl kdysi císař uloženou sbírku vzácných zbraní. Tady si nechal na strop namalovat fresku od svého oblíbeného Bartolomea Šprangra. Freska představuje spojení Herma a Atény. Toto dílo jako jediné zůstalo na hradě v nedotčené podobě od doby svého vzniku až do dneška. Začněme východním, menším sálem. Dnes mu říkáme Rudolfova galerie, ale prapůvodně se mu říkalo Španělský sál. Byl určen pro obrazové sbírky Rudolfa II. Stavěl se v průběhu 90. let 16. století. U stěn sálu byly vybudovány jakési stupně, na kterých stály volně postavené obrazy. Mělo to své výhody. Obrazy bylo možno přemísťovat, nové přírůstky zařadit na nejvhodnější místa. Císař prý zde trávil celé dny prohlížením svých pokladů. Na začátku nového století, jako poslední rozsáhlá stavební akce Rudolfa II. Na Pražském hradě, byl budován nový, později nový španělský, dnes jen španělský sál. Je dvakrát širší než galerie. Byl určen pro sochy. Do 9 výklenků zde nechal císař umístit monumentální díla od Giovanni Battisti Quadriho, v prostoru pak nechal rozmístit bronzová díla Adriana de Friese a Hanse Monta. Uprostřed sálu byl prý umístěn jakýsi nám již neznámý dřevěný automat. Původně byl rozlehlý prostor dělen 4 sloupy, které nesly trámový strop. Až o 150 let později Kilián Ignác Dientzenhofer navrhl nový vyšší strop a sloupy zrušil. A ještě o několik let později byli pozváni italští štukatéři. I když ve výzdobě sálu nalezneme i Rudolfův monogram, větší část z toho, co zde dnes vidíme, bylo vybudováno až v konci 19. století při přípravách na neuskutečněnou korunovaci Františka Josefa. Na úpatí severní strany hradu je dnes jen dvůr, ale od 16. století tady byla císařova hradní slévárna. Přímo sousedila se severní branou hradu. Rovněž z rudolfínské doby, pravděpodobně z roku 1600. A že se vám zdá neproporční, na vině jsou pozdější úpravy okolí. Tato věž se jmenuje Mihulka. Je jedním z nejpevnějších, ale i nejtajemnějších míst hradu. Za Rudolfa II. Zde pracovali alchymisté. Císař tu trávil nekonečné hodiny. Pracovali tady lidé různých kvalit. Třeba Michal Majer, císařův osobní lékař, Hieronymus Scotus, který léta pracoval pro francouzský dvůr, ale také Edward Kelly, světoznámý podvodník. Místo, které si císař zvlášť oblíbil, jsou severní zahrady hradu. Dokonce k ním nechal postavit zvláštní dřevěnou chodbu ze svých komnat. Obdivoval stavbu svých předchůdců, letohrádek královny Anny, bezesporu nejkrásnější renesanční stavbu na sever od Alp. Často se prý zastavil i u bronzové zpívající fontány od císařského zvonaře Tomáše Jaroše. Fontána je z roku 1568. Je odlita tak dokonale, že proudem vody skutečně jakoby tajuplně zpívá. V zahradách byla slavná oranžerie. Poprvé v Evropě, dřív než v Holandsku, zde rostly tulipány, byly tady rozsáhlé skleníky, bažantnice, voliéry, ale i lví dvůr. V jeho budově je dnes restaurace královského pivovaru Krušovice, pivovaru Rudolfa II. Ale byla zde i střelnice, kuželník, bludiště a několik venkovních i krytých míčoven.
Toto je takzvaná Velká míčovna, postavená Bonifácem Volmutem roku 1569 ke hře šlechtické k ohýbání těla. I když císař už z titulu svého postavení nikdy žádnou hru nehrál, je dochováno svědectví, že s oblibou sledoval sportovní činnost urozených hostů, samozřejmě skryt za závěsem. Se zahradami souvisel i tento rybník. Je přímo v areálu Pražského hradu. Přitom je tak dovedně skryt, že o něm ví jen málo kdo. Napájel olověnými a měděnými trubkami zahradní fontány. Místo bylo vybráno tak dobře, že dodnes je plný ryb. A nakonec slavnostní vstup do hradu. Matyášova brána. Jenže s Matyášem nemá nic společného. Byla postavena za Rudolfa II. Důkazy? Například. Brána je postavena z pečlivě opracovaného kamene, ale v místě nápisu je pouze štuková deska. A navíc, když se podíváte pozorně, ten nápis tam byl stejně přidán dodatečně. Na Hradčanském náměstí, v těsném sousedství Pražského hradu, stojí druhá nejvýznamnější stavba české renesance, Schwarzenberský palác. Na blízkých zámeckých schodech dominuje další palác pánů z Hradce. Ale až v areálu Strahovského kláštera si můžeme prohlédnout stavbu, kterou do poslední okenní tabulky financoval Rudolf II., kostel svatého Rocha, postavený roku 1612 na znamení díků za odvrácení moru. Výjimečná stavba architekta Filipiho měla dramatické osudy. Kostel byl několikrát přestavován, nakonec zrušen, pak znovu vysvěcen. Dnes je zde velmi kvalitní výstavní síň. A toto je místo, kam Pražané neměli od doby Rudolfa II. Přístup. V jeho době si tady postavili špitál členové početné pražské menšiny italských přistěhovalců, především proslavených zedníků a kameníků. Roku 1575 si založili v Praze podpůrný spolek, který vybudoval právě tento špitál. Rozlehlá budova s prostorným dvorem dnes patří italskému kulturnímu středisku, a to včetně přilehlého bývalého kostela svatého Bartoloměje. Od Vlašského špitálu směrem k Vltavě na hranici Petřína stojí kostel Panny Marie Vítězné. Původně si ho postavili s podporou Rudolfa II. Roku 1611 němečtí luteráni. Po bitvě na Bílé hoře kostel daroval císař Ferdinand II. Karmelitánům. Kostel je světově proslulý tímto pražským jezulátkem ze 16. století. A ještě něčím je kostel zajímavý. Karmelitáni, aby demonstrovali novou ideologii, kostel roku 1669 otočili. Tam, kde bylo kněžiště, je dnes vchod, tam, kde byl vchod, je dnes kněžiště. Je až neuvěřitelné, že většina domů na Malostranském náměstí byla postavena právě v rudolfínské době. Některá mají jen čísla, ale patří sem i paláce Lichtenštejnský, Smizický, Šternberský. Klenotem Malé Strany je nejvýznamnější budova této části města, bývalá radnice, přestavěná roku 1617 do této pozdně renesanční podoby.
je nádherná. Tady všude, jak dokládá rudolfínská domovní kniha Malé strany, bydleli malíři, brusiči drahých kamenů, vědci, lékaři i alchymisté patřící ke dvoru císaře Rudolfa II. Vidíte, jak blízko je odtud na hrad? Tady měl své čtyři domy i nejvýznamnější z rudolfínských malířů Bartolomeus Spranger. Ty domy byly přímo pod hradem v dnešní Tunovské a Nerudově ulici. Do ateliéru, který měl na hradě, to bylo jen pár kroků. Na konci Mostecké ulice dnes stojí světoznámý hotel U Třípštrosů, postavený roku 1597. Rudolfínská legenda vypráví, že zde přespali kupci, kteří vezli Rudolfovi II. Do jeho zvěřince Třípštrosy, ale je to jen legenda. Nedaleko odtud, u Strakovy akademie dnešní budovy předsednictva vlády, byla velká zahrada, kde dvorní lékař pěstoval pro císaře léčivé byliny. A vrátíme-li se o pár stovek metrů proti proudu Vltavy zpět, uvidíme kostel svatého Tomáše. Současné podoby se dočkal až roku 1604, kdy byl postaven hlavní portál. Kostel, postavený již na konci 13. století, byl zcela přestavěn po požáru Prahy roku 1541. I když stavební práce v kostele byly hotovy ještě za života Rudolfa II., vlastní fresková výzdoba byla dokončena až v 18. století. V kostele je pochována slavná rudolfínská básnířka Alžběta Jana Vestonie. Její rodnou zemí byla Anglie. I když zemřela v pouhých 30 letech, její básně stačily na 3 knihy a věčnou slávu. V kostele, který prý navštěvoval i sám Rudolf II., jsou vynikající díla rudolfínských malířů. Například tento obraz od Josefa Heinze v kapli svaté Barbory. Přímo v chrámu je další pozoruhodný obraz svatého Šebestiána od Bartolomea Sprangera. A jsme u největší pražské stavby Valštejnského paláce. Byl postaven po roce 1624 Albrechtem z Valštejna na místě 23 domů a 3 zahrad. I když v rozsáhlém komplexu budov jsou desítky místností, sálu a chodeb, zastavíme se na jediném místě. Je téměř neznámé. Je to chodba ve druhém patře, vyzdobená astrologickými symboly. 7 tradičních planet je lemováno 12 znameními zvěrokruhu. Na 2 protilehlých stěnách je symbolicky zobrazeno 12 domů horoskopu, tedy základní kameny astrologie. Planety, zvěrokruh a astrologické domy. Do astrologické fresky malíři promítli i významný objev Galileo Galilea, 4 měsíce planety Jupiter, ale i jeho omyl, 2 neexistující měsíce planety Saturn, které jsou ve skutečnosti částí prstence. Dnes si vybavení paláce můžeme jen představovat. Většina z nahromaděného majetku byla po smrti Albrechta z Valštejna odvezena. Jen pro představu viselo zde 185 gobelínů a 62 vzácných koberců. V zahradě byly umístěny desítky soch nejvýznamnějšího rudolfínského sochaře Adriana de Friese.
Umělec je vytvořil přímo na objednávku Albrechta z Valdštejna pro tuto zahradu roku 1627. Bohužel dnes jsou zde jen kopie. Originály byly jako válečná kořist odvezeny Švédy roku 1648. Dnes jsou ozdobou zámku Drottningholm, samozřejmě ve Švédsku. Sochař dokázal objevit lidské tělo v těch nejkrásnějších křivkách. Ve svých pozdních dílech se přiblížil až baroku. I když měl zakázky po celé Evropě, nakonec za své sídlo zvolil Prahu. Teď už ale přejdeme na druhou stranu Vltavy. Přímo proti mostu stojí kostel svatého Salvátora. Byl založen pražskými jezuity roku 1578 a postupně budován celých 150 let. I když se na jeho přístavbách podílela celá řada tvůrců, působí jednotným, prosvětleným, velmi vzdušným dojmem. Výbava kostela je až ze 17. století, stavba jako taková pamatuje Rudolfa II. Naproti přes ulici stojí pozoruhodný renesanční dům u francouzské koruny, kde od roku 1607 bydlel astronom Rudolfa II. Jan Kepler. Tady napsal své základní dílo Astronomia Nova. Pověst říká, že čerpal inspiraci v této takzvané vlašské kapli, kde myšlenka o elipsovitém pohybu planet byla přímo vepsána do tvaru budovy. Kaple byla postavena roku 1590 podle návrhu slavného římského architekta Mascariniho. Kapli si vystavěli v Praze žijící Italové pro svoji potřebu. Z výzdoby je třeba připomenout obrazy Sedmi tajemství Panny Marie od neznámého rudolfínského malíře z roku 1607. Staroměstské náměstí je středem Prahy. I tady byla postavena řada domů za Rudolfa II. Ale my se nejdříve zastavíme v kostele Panny Marie pod Týnem u náhrobku slavného dánského hvězdáře Tycho Brahe. Do Prahy byl pozván Rudolfem II. Přistěhoval se roku 1599. Bohužel už za necelé 3 roky zemřel. Nedaleko staroměstské radnice stojí na velmi zvláštním místě dům u Minuty. Původně gotická stavba byla renesančně upravena roku 1564. Těsně za budovou bylo městské rozcestí. Dodnes má středověký půdorys. Malé náměstí, uprostřed s renesanční kašnou. Nedaleko odtud, v Melantrichově ulici číslo 475, stojí jeden z nejkrásnějších renesančních domů Prahy, dům u dvou zlatých medvědů. Bohatý tiskař si zde nechal na malém prostoru postavit dům podobný šlechtickému paláci. Arkády domu i ve stísněném prostředí dvora působí mimořádně prostorným dojmem. A toto je slavný Tejflův dům, postavený roku 1603. Jeho hosty byli i čeští králové. Z doby Rudolfa II. Je zachován krásný portál a rozsáhlé nádvoří s arkádami. I když dům byl později zvýšen o 1 patro, jeho ojedinělým kvalitám to neublížilo.
Jednou z nejkrásnějších rudolfínských staveb na Starém Městě je kostel svatého Salvátora v Dušní ulici, postavený v letech 1611 až 1614 pro německé luterány žijící v Praze. Stavba kostela byla mimořádnou událostí. Němečtí luteráni k ní přistoupili až poté, kdy se jim v Praze nepodařilo získat některý z již existujících kostelů. Pražané tak dali najevo svůj odpor proti přílivu cizinců a rostoucí německé menšině v rudolfínské Praze. Peníze na stavbu byly pozbírány skutečně po celé Evropě. V kostele jsou na mnoha místech dodnes zachovány původní renesanční malby, mezi nimi i na významném místě erb hraběte Jáchyma Šlika, který pozemek pro kostel koupil. Jen přes ulici začíná území starého židovského města. Leží zde i jedna z největších pozoruhodností Prahy, starý židovský hřbitov. Jedno z nejpamátnějších židovských míst na světě. Jihozápadní část hřbitova byla významně rozšířena právě za vlády císaře Rudolfa II. Je zde na 20 000 náhrobků. Mezi jinými je zde pohřben i Mordechaj Meissl, primas židovského města, jeden z mála lidí, který měl otevřený přístup k císaři, pak David Ganz, učenec, historik, matematik a astronom, člověk velmi vážený i Rudolfem II. A konečně i rabbi Jehuda Liv, se kterým je spojena pověst o Golemovi. A toto je jedna z nejvýznamnějších synagog na světě, takzvaná Staronová synagoga, pojmenovaná právě v 16. století, v době, kdy Rudolf povolil výstavbu dalších synagog v Praze. Vedle je bývalá radnice. K radnici byla přistavěna roku 1577 další synagoga, takzvaná Vysoká nebo také Radniční. Financoval ji Mordechaj Meissl. Jeho jméno nese i tato synagoga z roku 1592. I tuto stavbu financoval primas židovského města a finančník Mordechaj Meissl. A těmito záběry se dostáváme již mimo centrum Prahy. Královská obora. Založil ji král Přemysl Otakar II. Mnohokrát byla zničena, až Ferdinand I. a po něm i Rudolf II. Objevují její krásu. Rudolf zde nechal přestavět lovecký zámeček, rozšířit rybník a oboru. Podle zpráv se zde císař pravidelně zastavil při cestě na císařský mlýn. Císařský mlýn, kdysi pozoruhodné místo, kde pracovali nejvýznamnější architekti, slavná brusírna drahokamů, dnes bohužel zřícenina. Když císař rozhodl v královské oboře vybudovat velký rybník, nastal logický problém, jak bude napájen vodou. Tehdy vznikl nápad vybudovat štolu z Vltavy. Přímo pod kopcem, na kterém stojí letohrádek, tak vlastně z nutnosti vzniklo toto mimořádné technické dílo. Je to přes kilometr dlouhá štola, kterou z podnětu Rudolfa II. Vyhloubili kutnohorští havíři. Císař osobně na zvláštním plánu sledoval postup stavby, která ho svým podzemím mimořádně zaujala. Práce na tomto hornickém díle trvala 12 let. Dokončena byla až roku 1593, a to přesto, že bylo po trase vyhloubeno 5 pomocných šachet. Práce probíhaly na několika místech najednou. Podle dokumentů se nakonec horníci netrefili o pouhý 1 metr. Štola byla několikrát opravována a dnes znovu přivádí vltavskou vodu do rybníků v královské oboře.
A tady jsme ve Hvězdě. Letohrádek nechal postavit podle vlastního plánu arcivévoda Ferdinand Tyrolský, jeden ze synů císaře Ferdinanda I. roku 1555. Sama stavba je velmi složitá. Ve druhém patře je hodovní síň, v prvním patře byly obytné místnosti, přízemí tvoří soustava chodeb, vyzdobených výjevy z řecké mytologie a starověkých dějin. Celkem na 334 polích v jemném štuku. Osudy zámečku jsou velmi pohnuté. Svá děla na něj zaměřovali Švédové, francouzská armáda i Prusové. Nakonec Josef II. Letohrádek proměnil v prachárnu. Pojedete-li z Prahy dál na západ nebo severozápad, přijedete do míst Červené země, krajiny, kde se daří českému chmelu. Jedno z nejkvalitnějších míst této oblasti, Krušovice, koupil roku 1583 Rudolf II. A to včetně hlubokých lesů, dobrých polí, kvalitních chmelnic a pivovaru, který se dodnes jmenuje Královský. Krušovické pivo si muselo na konci 16. století cestu do Prahy probojovat. Konkurence se bránila. Dnes patří toto pivo mezi nejoblíbenější v Čechách. Je to dáno i tím, že přestože pivovar v průběhu staletí patřil různým majitelům, vždy tím hlavním byla kvalita piva. Dnes v krušovickém pivovaru uvaří ročně 740 tisíc hektolitrů piva. A nestačí poptávce. Znamená to tedy nezastavit se, modernizovat a budovat. Pivovar ještě neřekl své poslední slovo. Koho by tenkrát na konci 16. století mohlo napadnout, jak budou vypadat pivovarské vozy? Koho by tenkrát napadlo, že tradice královského pivovaru bude ve 20. století zhodnocena výrobou jednoho z nejkvalitnějších piv v Čechách? Mezi místa, která patří k císaři Rudolfovi, jsou i Benátky nad Jizerou. Nevelký půvabný zámeček byl postaven na začátku 16. století. Na zámek se přestěhoval roku 1599 slavný dánský astronom Tycho Brahe, aby pomocí svých přístrojů mohl dokončit započatá měření. Mimochodem, dodnes jsou v jednom z pokojů stopy po jeho astrolábech. Rudolf II. Věnoval pozornost i zdánlivě okrajovým tématům. Přikázal rozšířit hřebčinec v Kladrubech nad Labem, kde jsou dodnes chováni nejkrásnější kočároví koně světa, kladrubští bělouši. Císař věnoval koním pozornost již od svého pobytu ve Španělsku. Nechal jim postavit i na Pražském hradě nádherné stáje, které byly srovnatelné se sály pro umělecké sbírky. Dodnes živý chov kladrubských běloušů byl prohlášen národní kulturní památkou. Chvíli se jen dívejte na krásu kroku těchto koní.
I když císař nebyl milovníkem lovu, pobyt v přírodě ho velice uklidňoval. Možná tak utíkal od denních starostí. Jeho nejmilejším místem prý byla zahrada zámku v Brandýse nad Labem. Nechal zde postavit letohrádek, míčovnu, monumentální schodiště a zahradní terasy. Mimochodem dodnes obdivované zahradními architekty celého světa. Zámek v Brandýse nad Labem se postupem doby stal jediným mimopražským místem, kam císař pravidelně jezdil. Byla to ve své době velmi moderní stavba, kde vše bylo vybudováno pro soukromé potřeby Rudolfa II., včetně spojovací chodby mezi zámkem a zahradou. I když se v interiéru z doby Rudolfa II. Nezachovalo téměř nic, zámek, jeho nádvoří a zahrada stojí za návštěvu. Dlouhá léta přetrvávala představa, že Rudolfa II. Architektura a stavební činnost nezajímaly. Postupně je prokazováno, že tomu bylo právě naopak. Přestože původních obrázků Prahy se zachovalo jen pramálo, je čím dál tím jasnější, že podobu Prahy určila právě stavební činnost za 30 let jeho pobytu na Pražském hradě. Žádné další přestavby a dostavby charakter města již nezměnili. I v tom je kouzlo Prahy.